Hello, it's me. Ahoj, čau, zdravím tě tady takhle z jiného úhlu pohledu a chtěl bych tě pozvat dneska v 19:00 na můj kanál na Twitch, to znamená twitch.tv/kovy88 klasika, jak to znáte, a tam budeme pokračovat opět v našem Legion příběhu, to znamená Demon Hunter, Broken Isles a tak dále, klasicky. Už jsem trošku hrál, malinko jsem už potrénoval, takže už to bude lepší než minule. Takže jestli chceš, tak doraž dneska v 19:00 na můj kanál Kovy88 na Twitchi. Vidíme se tam, OK? Čau.